tak já myslím, že ve finále je to asi bod spravedlivý, protože domácí byl lepší, v první 20 minut byli na míči, byli rychlostní, jsme vůbec nestíhali. Je samozřejmě obrovský znát, jestli ty hráči trénují pětkrát v týdnu, čtyřikrát v týdnu, my se sejdeme jednou, dvakrát, navíc to hrajeme ve 12. Ale pak jsme to tou bojovností a nezměrnou touhou to zvrátit vyrovnali a ve finále si myslím, jsme si tvořili víc šancí a mohli jsme tady vyhrát, ale bod bereme. Tak zápas asi dvou rozdílných poločasů. My jsme v první půli byli lepší, byli jsme na balónu, dařilo se nám kombinovat, vedli jsme 2-0. V druhé půli jsme neudrželi krátký hřiště, takže jsme nechali soupeři prostor a citelně nám docházely síly. Shrnul bych to tak, že odpovídal to jako asi remíze, protože v prvním poločase my jsme hráli dobře po vápno, ale soupeř držel spíš balón a za druhý poločas se to obrátilo, že jsme převzali taktovku spíš my. A se zadu prostě vypadalo, bylo to remízový utkání. Je to škoda, že jsme neudrželi vedení 2-0 po prvním poločase. V první půli jsme drželi balón, byli jsme lepší, ale druhou půli jsme odpadli fyzicky, bych řekl, protože některý hráči tady už měli 90 minut z dorostu. Pak tam nastoupil ještě golman do útoku, no. Tak bylo to těžký, no. Jsme rádi asi za remízu, no. Pro nás je tohle smrtící los a i složitý, protože teď se nám zranil Stolfa, jo, který má výrok v kotníku a vlastně na zápas příští s Viktorem Kombosadmou, s Bohemkou, nás bude 11 a doufám, že se ještě někdo třeba uzdraví. Nemohl nikdo jít z Ačka asi, fakt netuším. A máme malý kádr v Bčku, no. Chodí nás málo na tréninky. Určitě Ačko má prioritu, to je jasný, a ve středu hraje zápas, takže i hráči, kteří za nás třeba jindy jdou, tak se pro jistotu šetřili na středu a dorozhrál dopoledne zápas těžký na Viktorce, takže proto. No, osudu tu nenecháme, ale Ačko je prioritní, takže je tam boj. Ačko hlavně ať se zachrání v ČFL, že jo, to je jednoznačně priorita. A dorozhraje o postup do baráže, o extraligu, takže v podstatě prostě jak to přijde, jak to budeme řešit. Samozřejmě my těmhle mužstvům, když to nabijou, nejsme schopni vůbec konkurovat a hrajeme to prostě srdcem, vůlí, proto máme ty karty, prostě hrajeme na hraně a mně se to celkem líbí.